Já už jsem před pár lety dostal takový nápad, že udělám parafrázi na školní fotografie. Tady tato verze vznikla před asi 4 lety a byla první verzí. Obraz se jmenuje Braná výchova a je to taková zvláštním způsobem ironická vzpomínka na předmět brané výchovy na základní škole a na její vlastně zvláštní absurdnost až nesmyslnost. Zároveň se tam odehrává paralelní příběh, který nějakým způsobem ukazuje moji práci se zakrýváním tváří, kdy já vlastně kontinuálně se věnuji tomu, že maskuju aktéry v těch obrazech nebo jim dávám předměty na hlavu. Snažím se zkrátka nějakým způsobem anonymizovat a tím i typizovat. Vlastně ty dvě roviny, jednak ta rovina té absurdní brané výchovy a rovina těch dětí, které mají maskované ty tváře, tak se v tomto obraze prolínají. Mně vlastně při práci na těchto obrazech tříd přišlo hrozně zábavný vzpomínat na to, jak to konkrétně bylo v mém případě, jak u učitele na těch fotkách byly většinou ty šprti a ty mazánci, nebo ty rebelové byli vzadu a snažili se dělat nějaké jako trošku tvrdý gesta vizuální. Ale myslím si, že důležitý je i ta řeč těla, na který se dá krásně ukázat, kdo je jako uzavřený podle způsobu sezení, kdo je naopak takový jako, dalo by se říct, extrovertní podle toho, jak drží tělo, jak má nohy od sebe. Že vlastně se dá ten charakter té osobnosti přečíst i v momentě, kdy mají zakryté tváře.